Jaký význam má čtení a vyprávění dětem? Zeptám se odborníka na slovo vzatého, povolaného z nejpovolanějších, herce, dabéra, mistra rétoriky a mluveného slova Jana Přeučila. Dobrý den. Dobrý den, pane Karle, děkuji vám za pozvání. Vás, přátelé, moc a moc zdravím a doufám, že si na toto krásné téma příjemně popovídáme. My jsme natočili krásnou rybářskou pohádku, kterou já jsem věnoval svojí malý dcerce, který jsou 3 roky a který pravidelně čtu anebo vyprávím. Myslíte si, že je tam rozdíl mezi čtením a vyprávěním pro to malé děcko? No, to je na velké téma, ale já si myslím, že v dnešní době internetu, počítačů, Facebooku a všech těchto vymožeností, kterých pochopitelně svět je nasycen a bez něj si ani život neumím představit, to slovo má neuvěřitelnou magickou moc. A ať budeme prožívat, si myslím, jakoukoliv situaci, vždycky to slovo bude velice důležité, protože tím slovem můžete pohladit, povzbudit, pohrozit, vyznat city, vyznat atmosféru a ten osobní kontakt, ten pohled z očí do očí je velice důležité. A proto si myslím, že už i dětem od věku malého až do vyššího pochopitelně věnovat čas a věnovat se slovu, jak pohádkám, vyprávění nebo čtení je velice důležité. A to je i pro rodiče velice důležité a pro rodiče, aby mluvili krásnou češtinou, aby mluvili srozumitelně. Já říkám kvalitním jazykem českým. To znamená dodržovat kvantitu a kvalitu jednotlivých hlásek. Protože ono, a to je ta magie toho kontaktu, ono se to tím obloukem přenáší na tu dětskou dušičku, zasévá se to do toho dětského jaksi povědomí a pak v tom výsledku to má tenhle velký plus. Já jsem si studoval, že čtení a vyprávění dětem u těch dětí, potom dospěvajících zlepšuje slovní zásobu, ano. Vztah k knize. Ano. A vy už jste se zmínil ten kontakt, tu lásku mezi tím dotyčným. Já osobně si tam i jako nahrazuju, mateřskou lásku nenahradíte. Jo? Ta máma a to dítě je jasný, ale tady mám půl hodinky pro sebe a tvořím si tam to pouto jako táta a to dítě. Ano. Tady bych jenom citoval jednu krásnou antickou myšlenku, která říká, člověk má takovou váhu, jakou váhu má jeho slovo. Čili i ten rodič, když mluví krásně, srozumitelně, nahlas, plasticky, barevně, tak to děcko prostě chtě nechtě do sebe to jaksi nasává a pak v tom výsledku pochopitelně, když dospívá a studuje a tak dále, se to nějakým způsobem odráží. Že? Já jsem se doslechl, pane Přeučile, že jako herec, dabér a mistr mluveného slova máte taky kurzy rétoriky. Je to pravda, já je dělám jako součást své herecké profese už řadu let a já tomu říkám jakási rétorická laboratoř. A v těch kurzech nebo v té laboratoři ukazuju především praktickou formou lidem, jak dokonale hovořit. Asi půjdu k vám na školení. Tadyhle jenom bych na závěr řekl krásnou zase antickou myšlenku, která říká, řeč jest obrazem vašeho ducha. Jak promluvíte, jak se představíte, jak se ukloníte, jak podáte ruku, to o vás něco vypráví. A ten jazyk, ta mluva, ta to prostě korunuje. Tak to byl krásný závěr. Přátelé rybařiny, i vy ostatní, jezděte na ryby, vyprávějte a čtěte dětem a pojďme společně vychovávat lepší generaci.